Servus, já vás vítám u další videa ze hry Shakes and Fidget a v dnešním videu se podíváme do nového podzemí přidaného v posledním updateu, který je vlastně inspirovaný Harry Potterem, jmenuje se konkrétně Starodávná škola magie. No a toto podzemí si pokusíme zdolat možná celý, možná prvních 18 pater, uvidíme jak to půjde, každopádně mrkneme se jak do tohohle normálního podzemí, tak i do toho skinnýho a uvidíme kolik pater v každým zdoláme. Každopádně ještě na začátku tohohle videa se musím omluvit za pár nesmyslů, za pár dezinformací, který jsem vám řekl v minulým videu ohledně novýho updateu, hlavně co se týče té části s mazlíčkama, tak to není vůbec tak černý, jak jsem to viděl. První věc je ta, že myslím, ne každej může vylepšovat mazlíčky na víc než úroveň 100. Myslím, že všechny musíte mít odemknutý, jakože ne znajtý, ale odemknutý, abyste vůbec mohli začít mazlíčky vylepšovat na úroveň vyšší než 100. Něco takového, nějaká taková podmínka tam je. A hlavně, i když je potom vylepšujete na vyšší úroveň než 100, tak vám přidávají víc a víc statů. Vysvětlím. Když si odemčete mazlíčka, jakýhokoliv jednoho, tak vám dá plus 1% k tomu elementu a k tomu statu, ke kterému náleží. To znamená, když si odemču novýho mazlíčka nebo když skompletuju novýho mazlíčka v zemi, tak mi to dá plus 1% k inteligenci za každýho mazlíčka. Plus od prosincového updateu, na který já jsem upřímně úplně zapomněl, to byl takový mini update, tak každý mazlíček, co má level 100, dává plus 0,5% k vašim statům. Takže každý mazlíček na té úrovni dává ještě dalších plus 0,5% k vašim statům a teďka nově, jak je na maximální úroveň 200, tak když dáte tu úroveň 200, tak ten mazlíček, co bude mít tu úroveň 200, vám nebude dávat 0,5% k hlavnímu statu navíc, ale procento. To znamená, že dohromady vám ten mazlíček bude dávat 2% navíc. Takže dva my si rozumíme, v tomto ohledu si teda myslím, nebo tohleto zjištění značně oblivilo můj pohled na tady tu část updateu a zároveň celý ten update už mi to tak jako dává plus minus smysl, takže nemůžu to úplně hanit. No a ještě co se týče Assassina, co jsem říkal, tak už mě bylo vysvětleno a už mě bylo dokázáno, že všechny epiky, které padají na Assassina na 300, jsou obratenost, výdrž, štěstí, takže tam nedochází k tomu takový té blbosti, že by vám padaly zbraně třeba Navada a byly by prostě síla, výdrž, štěstí, i přesto, že máte hlavní stat obratnost. A navíc ten, jak se to jmenuje, Assassin má itemy, všechny kromě zbraně má itemy na lučišníka, což já jsem nevěděl, nebo zapomněl, nebo tak, takže tam s tím vůbec problém není. Takže to by bylo k tomu, to by bylo k těm trošku dezinformacím v minulém videu, takže celkový pohled ten update po zjištění těch věcí rozhodně už není tak zápornej, je spíš lehce kladnej, ale pořád si trvám na svým, že mnoho věcí šlo udělat aspoň o trošku líp. Takže tak, myslím, že si můžeme vyzvednout do hospodu a můžeme se pomalu mrknout na ty podzemka. Tady už vám dojetou první touhu, takže startujeme druhou, vypijeme hnedka takhle 5 pivek a dáme si hnedka 5-minutový quest. Jinak pořád nejsem úplně vyléčený, takže asi se budu chrchlat. Smrkat snad moc ne, protože jsem si nakapal, ale chrchlat asi budu, takže už to je tady, takže za to se když tak omlouvám. Já přemýšlím, jestli se tady nedá udělat ještě něco, protože já už samozřejmě dneska mazlíčky se mám odjetý podzemko v pevnosti, jakože pozemka ne teda samozřejmě, ale pevnost, jakože v Underworldu nájezdy mám odjetý i pevnosti, nemám žádný útoky, jakože mám málo vojáků, takže z tohohle pohledu se tady asi nic udělat nedá. Můžeme si dát arénu na Animosperma, když ho dáme, tak se nic nestane a když ho nedáme, tak se taky nic nestane, ale dát bychom ho mohli. Škoda, že ten druhý kritik nebyl o trošku větší, no každopádně, i když je o nějakých 18 byl vyšší a má o opravdu hodně víc statů než já, tak vidíte, že s tím gladiátorem na úrovni 13, který ho zatím mám, tak ho dávám celkem v pohodě, nebo nedávám ho celkem v pohodě, ale občas ho dám, vzhledem k tomu, že když vyhraju, tak získám 200 vyhlasů, když prohraju, tak ztratím jenom 20, tak se mi to pořád ještě vyplatí. Jinak, co se týče tady Underworldu, jenom tak rychlá taktika, teďka stavím stroj času na 12, dám ho asi ještě na 13, pak dám srdce zemlety na 15 a pak dám toto na 15, budu dát do podsvětí a pak si dám gladiátora na 15 a budu dávat úplně ty největší kritity na celém serveru, OK, takže
Sakra, to kašlání mě fakt štve, omlouvám se. Dobře, jdeme na to, starodávná škola magie, první podlaží. Zlobouk, to je ten klobouk, který si vždycky rozřazuje do těch kolejí. Dá jsem si smrkací pauzu a můžeme jít na to. Tenhle starý klobouk někdo musel nacpat hluboko do šuplíku a teď je celý zmamlaný. A to samé teď udělá s tebou. Takže která kolej to bude? No, já si myslím, že půjdeme do Nebelvíru, nebo tady Nebelkníru samozřejmě, aby Plejadím jste porušovali autorský práva. Každopádně jdeme na to a zlobouka jsme dali na jednu jedinou ránu, tak ještě aby ne, když je to level 250 a máme z něj epic, který bude určitě úplně na nic. Každopádně, jak tak vidím, tak nová moda Playgame si dávat protivníkům málo statů, jakože hlavních, ale hodně výdrže, což nevím, jestli je úplně šťastný řešení, každopádně je to taky řešení, protože tohleto se dřív nedělalo a teďka to dělají skoro všude, dělají to ve stěnění pozemku, dělají to v tornádech, nedělají to ve stěnění pozemku a tak je to i tady, takže OK, máme tady krásnej, sice krásnej, ale úplně na hovno opasek, takže paráda, no paráda, není to moc paráda, ale aspoň máme něco na propláchnutí, takže vzhledem k tomu, že to je úplně k ničemu, tak já to hnedka propláchnu, tak za mnou něco rupl, tak jsem se podívat, co to je, naštěstí to není nic, asi jenom vítr, propláchnem to, máme to na kunikundu, je to opět úplně na nic, takže to můžeme rozebrat za krásných 1745 krystalů. OK, dobrý, no a jdeme dál. Druhý je kyselý Argus alias školník, nevím už jak se jmenuje, ale je to ten školník, čo, s kočkou samozřejmě. Jeho pohled je tak pronikavý, nepochybuješ, že na tebe může brknutím oka seslat krutou kletbu. Naštěstí pro tebe nemá vůbec žádné magické schopnosti. Kyselý Argus versus Kugi, myslím, že to bude opět velice jednostranná záležitost. Víte, že mě opravdu neberou skoro nic a máme tady krásný hajzl papír, akorát na propláchnutí a vyhození. Takže to by byl další, jinak musím se podívat, kolik to dává expů, protože myslím, že moc ne. Tohle to jsou ti, jo. Hej, já teď vůbec nevím, kde tady toto bylo, chloupek. Kdo byl chloupek? Já vím, že to něco s Hagridem to mělo společného, ne, ale já nevím, kdo byl chloupek. Hej, to je nějak z prvního nebo druhého dílu a vůbec si to nevybavuju přímě. Kde to tak mohlo být, jo? Chloupek, ty vole. Hej, fakt nevím, fakt teďka nevím, vůbec, vím, že tam jako někde byl, ale vůbec si nevybavuju kde, v jakém díle, ani při jaký příležitosti. Myslím, že v nějaký té komnatě, ty vole, kam se neměli podívat nebo něco, hej, já fakt nevím. Jeden pes, tři hlavy, jedna kousa větší než třetí, jo, vím, bylo to v té komnatě zakázaný, v zakázaný komnatě, jo, OK, jsme doma. Kámoš Loupek, třetí protivník tady v novým podzemku a myslím si, že i tohle dáme úplně bez problémů, samozřejmě, tentokrát nám nedal epic, ale jenom nějaký nádherný, který můžeme v pohodě prodat. Opět jsem se nepodíval, kolik jsem dostal expů, takže docela bad a jdeme dál. A von Fiedka, to je ten pavouk Hagridův, že jo, pohoda Hagridův kámoš. To jediné, čeho má ještě více než nohou, jsou jeho potomci. Jo, OK, už jsem doma, už to chápu, už jsem si to správně přečetl. Opět, na dvě rány jsme ho dali úplně v pohodě. Já už mám jako po nemoci a už jenom vykašlávám, to je nejhorší pro video, protože když chci mluvit nahlas, tak mi to prostě leze z toho krku, je to úplně na hovno. No každopádně, dali jsme ho a zatím vidím, že ty jumpy tam nejsou skoro žádný, možná jsem moc vysoký level, takže to ani jako nemám šanci zaregistrovat, každopádně my ho zatím dáváme v pohodě, takže jsme v pohodě. Máme tady klobouk, který je úplně na nic, takže to prodáme opět a jdeme dál. Švindl Kadeř. Jo, to je ten, to je ze třetího dílu tuším? Ne, ve třetím dílu, není to ze třetího dílu, v druhém dílu. Já vím, kdo to je, neučil náhodou černou magii nebo něco takového. Nepamatuju si ani, jak se jmenovala, protože ty starý díly už jsem fakt neviděl dlouho. Každopádně je mi nějaký povědomej, myslím, že byl ve druhém, nebo i v tom prvním dílu. No asi jo, já fakt nevím, ani, no, vím, že byl prostě úplně křivej, asi tak, necháme to tak. Takový ten zmatenec. Ne, to nebyl ten v prvním dílu, co učil černou magii, to byl jiný, to byl ve druhém dílu, ne? Hej, fakt nevím, necháme to tak. Každopádně, jeho hrdinské činy by zaplnili knihovnu a každý z jeho velkých příběhů se zakládá na alternativních faktech. OK, takže další třetí, no ježišmarja, tak ten byl nějaký hodně lehký, jo, to je má, OK, proto má tak málo hápek. Máme tady botičky na tripla, velikonoční, ale úplně na nic opět, takže necháme si je jenom na propláchnutí a potom rozebrání. Drsnoluk je další protivník, který jsem si tentokrát nepřečetl popisek, každopádně je to ten drak z dvojky, že jo, ten
ten Voldemortův, takže pohoda, nebo jak on se jmenoval, Redliův, tak asi tak, no. Máme tady krásný rukavičky na dva staty, takže možná se dají rozebrat, aspoň za něco, jo, dobře, rozebereme je teda, ten krystal teda nebyl ho úplně moc, ale aspoň něco nám to dalo, nastavíme další quest na 10 mega, to je paráda, nakrmíme tady mazlíčka a popojedem dál. Polipkokas. Kdo by si byl pomyslel, kolik zlá může způsobit taková létající hromada kostí? Takže mozkomor, tuším, asi určitě, nevím, jak se to přesně, nevím, jestli to pamatuje dobře, ale mělo by to tak být. Druhý hajzlopapír, hej. Asi mi jako čeká sračka, že mi takhle nadělou ty hajzlopapíry jeden za druhým, no co se dá dělat, co se dá dělat. Budu to muset nějak přežít. Stráž za tého vejce. Tohle bude snadná krádež, takže to je ze čtyřky, ten drak, proti kterým museli ukrát z vejce, že jo, to pohoda. Taky nevím, jak se jmenoval, nebo možná se nějak nejmenoval, ale vím úplně, co ne. Dali jsme ho taky úplně v pohodě a na, no, opasek, 10 mega, co se dá prodat v pohodě, takže ho prodáme. Tohle se můžu hodit do háje, protože teďka budu, tyhle ty drakami mi jsou úplně na nic a teďka budu stejně proplakovat epiky několik dní, takže ty mi jsou fakt úplně na hovno. A máme tady Hagrida. Pokřivená láska ke zvířatům by ho určitě nikdy nepřiměla vychovat nějaké monstrum. To se v případě Hagrida, to samozřejmě platí na 100% a Hagrid rozhodně nepěstuje žádný monstra a rozhodně nechová žádný nebezpečný zvířata. Takže víme, kde jsme, víme, jak jsme na tom. Dali jsme ho zase úplně v pohodě, máme tady další helmu na dva staty, mrknem, to se rozebere za málo, takže to hnedka prodám a pokračujeme dál. Horší kluk z lepší rodiny alias Draco Malfoy. Jsou tu jisté vizuální a etymologické signály, svědčící o tom, že tento druh spadá do kategorie padouchů. No, můžeme o tom polemizovat, no a samozřejmě ironické popisky v Shakesovi mají pravdu jako vždycky. Máme tady rukavice na všechno, zase velikonoční, takže to bude další item na propláchnutí. Pokračujeme dál, nestoudný kajícník. Všichni jsou šokováni tím, jak tento učitel zachází s ředitelem. Kdyby mi neřekli, že to je učitel, tak bych asi úplně nevěděl z toho obrázku, ale takhle je to samozřejmě Sirius Snape, nebo ne, Severus Snape, ale Sirius, ne, Severus Snape, takže zase víme, kde jsme a dáme ho pepoje, jistě. Samozřejmě další epik zase úplně napad, protože pořád bojujeme proti protivníkům, co mají nižší level než my. Tady je naše oddaná trojka, Harry, Ron a Hermiona. Absolutně nechápu, proč jsou 12, proč to nejsou třeba 19 před Voldemortem nebo tak, ale ok, dali je semka někam doprostřed, tak to budeme respektovat. To jediné, co je ještě nebezpečnější než mocná horda šílených superkouzelníků, jsou tři školáci. No. Tíhle ti tři vypekli nejednoho černotěžníka, takže asi se s tím dá souhlasit a dáme opět na první pokus, protože jsou pořád ještě celkem lehcí, i když už začínají mít trošku koule, začínají jako vystrkovat růžky, ale problém s nima zatím nebyl, takže paráda. A kdo je 13? Brumbál, OK. Moje vojíč je obezný a žije s několika soby na severním pólu. To ani nevím, jestli to bylo v té knize a v tom filmu. Jako viděl jsem i filmy všecky, četl jsem i všechny knížky, ale tohle si nepamatuju, tak možná jestli to vymysleli. Nevím, no každopádně další epik na tripla. Zase jsem si musel dát smrkací pauzu, protože jak jsem zahleněný, tak skoro nemůžu mluvit, ale říkal jsem si, prostě na minulém video bylo za 24 hodin 10 000 hlídnutí, tak proboha. Vidím, že věc se prostě nahypovaní a chcete další díl, tak jsem se rozhodl načít už dneska. Každopádně ohledně toho mýho hlasového projevu to není úplně ideální. Máme tady každopádně nový epic na tripla, a který je pořád horší než co mají. Ne, Varma už horší, ale tohle to nemá slot, takže do něj stejně slot dělat nebudu. Ok, já už jsem tady dal up, to jsem se ani nevšiml, takže paráda. No a 14. další protivník. Ano, teď mi spadne Wifina, aby těch stříhů dneska bylo málo, samo kurva zřejmě. Ne, nespadne mi Wifina, akorát se mi to bugne. OK, jedeme dál. Tenhle okouzlující a pohledný idol musí jistě mít čestný a rovný charakter. No, zase víme, o co jde, ale nevím, jak se jmenuje, takže je to Paddy Krysák, takže Paddyho Krysáka tady v Shakesu dáme určitě úplně bez problémů. Obratnost 168 mega hápek, ale damage je hodně pofidérní, takže s tím by neměl být problém. Mimochodem, ten Ron, Hermiona a Harry byli nějací těžcí, ne? Oproti tady těm dalším, takže tam bude možná nějaký jump,
No, nevím, každopádně tohle jsme dali úplně v pohodě. Mám tady další bodky, prodáme za 10 mega a můžeme pokračovat dál. 15. je Dolores Jane Umbridgeová. Tohle stělesení čajového dýchánku budeš jistě dokonalým učitelem obrany proti temné magii. Že? No, nejsem si úplně jistý, každopádně my ju zatlačíme pěkně hluboko do nory, ze který vylezla. Takže pohodička a dáme mi kamarní pokus. Samozřejmě. OK, ale už zase začíná trošku přituhovat, mám tady další epik. Těch epiků je nějak moc poslední dobou. Nepříjemně moc infery. Co to kurva je? Jsou ti takový ti hajzlové, co bránili jeden ten Voldemortu videa, tuším, nebo ne? Já fakt nevím, teďka se nejsem vůbec jistý, každopádně nepadl nám epik, což se mi v téhle mojí situaci hodí, takže to můžu prodat. A další náš protivník je... Bellatrix Lestrangeová, nějak tak se jmenovala, možná. Ona prostě miluje ta neodpustitelná prokletí. Neodpustitelná, jo, jsem to přišel dobře, perfecka, prokletí. Ale kdo by to neodpustil? Nikdo jiný neodpustí, nikdy, je to čůza, jdeme usundat, protože tahle ženská fakt jako patří do hrobu. Takže, no, dík, ano, dáme to, nedáme to. Teď to dáme. Teď jsme to, 77 mega kritik, paráda a... Epic, no, tripla se slotem, OK, pásek, tady ho máme. Mrkneme, jestli by se nehodil někam do věže. Na Vara ne, na Mága ne a na Kunigundu ano, takže pokud nám padne na Kunigundu, tak ji to můžeme nasadit a bude to celkem paráda. A možná to můžeme udělat už teďka, protože zkusit to propláchnout, protože už nemám místo. Takže, OK, zkusíme to teďka propláchnout. Co z toho bude? Ne, padlo to na Vara. A Var má lepší, co říká, že jo? Jo, Var má lepší hlavní, má vyšší brinku, takže tohle se můžeme rozebrat za 1250 krystalů, dáme si další questík a... No a jdeme na další podzemko. 18. je Lucius Malfoy, že jo? Ne, Lucius Malfoy, jak on se jmenuje? Malfoy. Draco Malfoy, jo, je to Lucius Malfoy, ty vole, já jsem taky už úplně zmatenej. Rada od odbor... No tady jim chybí ty, jak to... Oborníka, kdo to je jako oborník? Já myslím, že odborníka, ne? Každému, kdo se honosí tím, že má čistou krev, vždycky vyšvění hodně hlubokou poklonu. Tenhle ten Lucius už by měl být hodně těžký, nebo hodně těžký. OK, nic neříkám, není vůbec těžký. Dáme ho úplně v pohodě. Sorry. Nic se neřek, v pohodě. Počkej. Ty vole. Cože? Takový obrat? Ty vole, když jsem to vedl úplně na plný čáře, jak mě mohl ještě dát? No dobře, tak teda na druhý pokus, no, ale tohle sobě to byl hodně velký fail z mý strany, to jsem hodně podcenil. Jako dává dobře, každopádně to už by konečně mohl být nějaký rozumný epik a zase nám nepadl, padly nám akorát bodky, takže ty samozřejmě vezmeme a prodáme, protože ty nás jsou úplně ničemu a potřebujeme místo. No a teďka už začíná opravdu, teď je ten jump a začíná opravdu těžký protivník. Miloučký mazlíček. Neboj, tenhle sladěoušek určitě nekouše. To je asi už ze sedmičky a to si určitě nepamatuju, protože sedmičku jsem viděl tak maximálně dvakrát. Nevím, jestli je to Snape nebo Voldemorta nebo koho, vůbec nevím, co jde, takže rovno to pustíme. A tohle to už je teda fakt jako extra třída. Ale vzhledem k tomu, že mám malý damage, tak kdyby nám nedával kritik a já dal hodně kritiku, tak bychom ho rád mohli, protože ty moje kritiky třeba 6. a 7. rána už by mohly být hodně, hodně velký, už by to mohlo být třeba za 100 mega. No ale ty vole, tak ten je mega silný. Ty vole, proč zas takovej jump? Kámo, to nemohli zvrat trošku jako postupně? No, ne, ne vole. To by fakt nesměl ani jeden kritik a já bych to musel kritovat jak totální šéf, ale to se dneska bohužel neděje. No, jsou malý kritiky, ale jsou hodně malý kritiky. Teď kdybych dal jako nějaký 300 milionový, tak by to možná šlo, ale ty krása. No, jako mohl by ještě padnout, ne že ne, jo, ale... Já prostě vole zase obrovský jump, já tam nechápu, proč musel dělat takový jumpy, proč to prostě nemohli zvedat nějak postupně. Je to přesně to, o čem jsem mluvil minule, tohle to prostě špatný game design, to jako... Já jsem to Malfoy dal úplně v pohodě, ale kdyby ho prostě sundával třeba na levelu 380 nebo na nějakým levelu prostě, kdy se bude sundávat hráčema, který se k tomu dostanou postupně, tady k tomu pozemku, tak tady tohle je jump aspoň na 30 nebo 40 levelů, tohle je fakt hrozný jako. Jak se tohleto, jak tohleto chcete dát třeba pod level 400, to neleze prostě. Wow, no, okej. Okay.
Asi bych ho jako dal, kdybych fakt dal samý kryty, on nedal ani jeden, ale... Ale vzhledem k tomu, že on má zase šanci na kritik tak 100 milionů, takže 100 milionů procent, tak to asi dneska neklapne úplně. No. Dáme ještě 6 pokusů třeba, uvidíme. Každopádně asi tady máme protivníka, proti kterému můžeme bojovat v dalších videích, takže aspoň něco pozitivního. A opravdu jsme nedali, dáme třeba ještě 3 pokusy a necháme ho být. Jako beru mu na 100 mega, není to úplně špatný, no, ale jako 100 mega je extrémně hodně, teda je to, jeden kritik zase, musíme to brát takhle, je to jeden kritik, takže by to asi šlo dát někdy, ale musíme mít fakt jako hodně velký štěstí. Každopádně to by byla stradávná škola magie tady v normálním světě. Mrkneme ještě do podsvětí, kde by to mělo být jako rychlej proces. Tady zlobouk, opět, který ho dá zase můj var. Zlobouk má 157,5 tisíce výdrže, pecka. A máme tady opasek na Kunigundu. Ten je teda hodně dobrý, tyjo. Tenhle je teda hodně dobrý. Ty krávo, no, Kunigundu, ukaž se. Wow, OK. Tak tenhle chci. Tohle to je konečně dobrý epic. Dali jsme skoro 2 levely dneska, nebo level a půl, to je hodně dobrý. Tohle se můžeme vylepšit tak na... Tak, kolik jí to vylepšíme? Stačí dvakrát, je to na Kunigundu, stačí dvakrát. Dáme jí to a dáme jí do toho takhle černý drahokem malej. Tohle se můžeme rozebrat. Já ráda. No a... druhej je tady zase, že jo, školník, ale tenhle ten školník už bude pravděpodobně úplně jako jiná liga. No, jako nevím, připadá vám tohle jako adekvátní jump? Jako, budete se nad tímhletím protivníkem bavit? Já myslím, že moc ne. Nechápu fakt jako Playa Games, co je vede k tomu dělat takovýhle prostě jumpy v podzemkách. Ale tohle týpka prostě nedá Kunigunda, ani kdyby ta prostě se vyhrála milionkrát a prostě dávala se mi kryty. 250, vzal jsem mu nechal jsem mu jenom 250 mega, no to je úžasný, ty vole. Ježíš, to je taková sranda tady to podzemko, no, já se tak bavím, ty kráso. Wow. 190 mega, ty vole. Kolik mě má třeba se slepíší, to by mě fakt zajímalo. Ta má 160, takže vole, já tomu týpkovi nechávám víc, než ona má celkový HP, tady tato ta děvica. No. To je teda hodně pofidérní. Já se vám to říká prostě, ale to prostě já to nechápu, proč tohle to dělají. Protože na tom se prostě nikdo nebude bavit, není to k ničemu dobrý, nechápu to. Kdyby prostě ten první, ten zlobouk, byl designovaný tak, aby se ho dali třeba na úrovni 400 a pak se to postupně zvyšovalo tak, že každých 10 levelů dáte jednoho, tak neřeknu půl slova, ale prostě když jednoho dáte na levelu 350 a druhýho pak tak možná na 450 nebo nevím prostě kdy, tak je to jako celkem bullshit, no. Ne, tohle to prostě jako nemá cenu. Tohle to nemá cenu, protože tolik takový Munda fakt jako nemůže vzít ani za boha. No. Tak jíst. Tohle to fakt ne, dáme si ještě 3 pokusy tady do miloučkýho mazlíčka a tenhle sem třeba jako půjde, tenhle sem půjde třeba za 4-5 levelů, nebo prostě až mi padne hodně halus rána a dám mu fakt jako samý kritik, on mi nedá ani jeden, ale taky jako to není nic úplně extra zábavného, do čeho bych chtěl rvát houby, takže hlavně když mi to dá epic, který bude úplně k hovnu, takže protože to level 385, takže no. Úplně nadšený z toho nejsem, ale je to přesně to, co jsem říkal v tom minulém videu, protože nebo že prostě ten game design není úplně ideální, tady to obrovský jumpování v těch podzemkách. No, necháme miloučkýho mazlíčka tak, já si myslím, že jako ukázka by to bylo pěkný a dáme si tady ještě questík takhle, dvouminutové jenom, přesně tak. Takže to bylo z dnešního videa všechno, doufám, že se vám líbilo, moc se omlouvám za horší vyslovování, smrkání, kašlání, všecko, ale viděl jsem, jaký to minulý video měl úspěch, tak jsem vám ho chtěl vydat tady tohle co nejdřív. Každopádně v příštím videu, pokud teda jakoby nějak v normálním čase, třeba do týdne, seženu Káju a bude čas a přijde to stočit, tak bychom si teda dali nějaký ten tornádový speciál, kdybychom se pokusili zdolat aspoň 150-200 tornád, uvidíme, jak to bude. A pokud bych ho nesehnal, tak se pokusím natočit. Natočil bych možná takový jakoby náhodový video, protože hodně z vás se mě ptá, jak funguje stroj času, jak funguje, nevím, prostě zkusil bych jako vyhledat tady nějaký věci, který mě budete psát třeba, nebo který najdu, že mi píšete a kterým byste nemuseli rozumět a udělal bych třeba takový náhodový video na různé věci, takže
Takže tak, ale rozhodně v dohledné době se můžete těšit na ten speciál Stornát a pak se uvidí, jako tady ta z vás lepíšice už je celkem hratelná. Miloučký mazlíček, no nevím, no, ale myslím si, že by taky celkem šel, protože nám teďka za těch 40 pokusů nepadl ani jeden, kdyby vyloženě on mi nedal ani jeden kritik a já třeba aspoň pár těch posledních dal, takže by to taky mohlo být líp, než to zatím dneska vypadalo no a zkrátka tak, co si k tomu budeme dál povídat. Takže ještě jednou díky za sledování, pokud se vám to líbilo, rozhodně dejte like, já se to byl opravdu rád, no a uvidíme se u další videa z Harry Shakes & Fidget, který snad vyjde co nejdřív. Mějte se a zatím, čau.